já jsem na fotbale. Jo, čau. Jo. Pánové! Ondro! Tiš
Máme.
Slovačku neumí, viď? Pojďte do rektora, Smratnová!
Chvíle, ne? Co nedát? To čekali od dnešku taky, ale...
Yeah.
nějaká ty dobejí nebyla, žádná velká sláva. To si to topilo. Tak to je pláno. Ty byl tak nějaký stejný. Postřílit tvoje z toho z lajiny. Это очень приятно.
tak místo těch 10, tam byla 20-10, jako 2010, řeklo jí to vrátit o 15-3, že mi to dal, by byla nic nevěděla. Prostě jí to tam řeklo vrátit o 15-3. Jako překlepno, ale to dojí. Thank you.
funkční bomba kůžní má teď nějaké štětla na 3 roky nebo na 2. Takže pak tady nebude. Tak ono, ono je tam nějaké. Jo, momentálně to mají peníze, nemusí je to prodávat. Ale prodali to už taky dost. A jo, jako teď doplním. Já už se přijde na rozdíka, to doplnili. Dalda, vyťahne. Kdybych se přišel na rakce, jak nehraje. No ale... Pilaš. Takže tohle to jen tak nenahradí, jo. Oni to nahradí. A to tam mají v záloze toho Štípka, nebo jak se jmenuje ten mladej kvatinovej. No. Kolik 4-1, Petře? Aha. A to on umí, aby to k tomu Berba vypadá jako ten takový přemýšlivý. A lavička, když není kumpáš, ten taky neplátá nějaký rádový. Oba vypadají jako mají matematice. I když to byla druhá liga.
No, už. Co mu dal? Co se vydělávalo v tomhle stádě. Poukazy na autáky, teď dělají se čekalo 5 let. Nebo chtěli,